Díky moc. Přátelé, tak tohle byla skladba s názvem COVID-19. Asi víte sami, o co se jedná. Je to taková závažná choroba, nakažlivá velmi, a teďko to dokonce bude mít i jiný název. Čekáme všichni na podzim, že nás zase opět zavřou, co se týká tedy toho kulturního dění. Vás tedy ne, doufejme. No, dáme další věc. Já nemám playlist, takže mi to vždycky Peťa napoví, viď? My jsme si totiž napsali speciální playlist, protože jak jste si možná někteří z vás všimli, dnešní večer je takový výjimečný, nejenom to, že je to poslední open air, tedy venkovní koncert venku, ale zároveň tady máme Vlastimila. Velký potlesk pro našeho nového basáka. No, on je takový staronovej, přátelé, protože já jsem s Vlastíkem kapelu Orteo před 20 lety zakládal, takže on se k nám takhle hezky přidal, protože náš momentální baskytarista je na dovolené. Dovolil si tedy jednou za rok vyjet takhle do Itálie v zimě. Takže budiš moře teplé a my si dáme další věc. Ano, děkujeme, že zdravíte Jardu. My mu to vyřídíme, až se vrátí. S hubou od pici. Ona je tady tma. Takže dáme si další věc. A krásná věc, zase opět z nového alba, z úplně nového alba, které, jak už jsem říkal, uslyšíte 22.10. úplně celé. Pokud tedy se budete mít cestu do Plzně. A dáme si věc, která je tak hezká a něžná. Ona totiž tak úplně souvisí i s tím covidem a vůbec celkem tím bláznictvím, co tady bylo. A já si myslím, že každý si to užili po svým. Ty různý distanční výuky a online koncerty a já nevím, co všechno bylo všechno pozavírané a mohli jsme z okresu do okresu opatrně. Ale aspoň jsme se naučili tak nějak, víte co, ty okresy, jak vlastně, jaký mají hranice. Jsme třeba mnozí jsme to ani nevěděli, tak jsme to zjistili. To byla taková bojová hra, dá se říct. No a co byla největší bojová hra, přátelé, to jsou ty očkovací centra. To byla taky moc hezká zábava. To jste mohli vyhrát i konversky. Takže já doufám, že všichni, co mají konversky. Tak a dokonce za to byly i nějaký i hodinky, mám pocit, že si dávali. Jo, Peťa má, koukám. On byl dvakrát. Takže dostal i levou. Takže, přátelé, já nic proti očkování nemám. Konec konců, co si budeme říkat, v očkování jsme už proti lesčemu. Už na vojně nás tam opíchali všechny. Takže nic proti očkování, ale aby se z očkování stal takovýhle biznis ohledně toho, že se začaly dělat očkovací centra i v nějakých nádražních halách a podobných věcech, to už je trošku zavádějící. Zvlášť, když vám to tam dobne někdo, kdo vás absolutně nezná. A mělo by asi zřejmě očkování být tedy jen a jen z rukou tedy vašeho praktického lékaře, který zná váš zdravotní stav, což on tak nějak nebylo a právě proto vznikla i tato skladba, která nese název Zamordujou. Aleluja, kráče tu sanctus. Důvěřuj slepě, důvěřuj, vyslíme na tebe včelička nezebe, klidně stůj, no tak klidně stůj a dívej se do nebe, svět čeká na tebe, opakuj, po mně opakuj a volnej si jako pták, říkej si kolikrát chceš. Ještě zamordujou, v rámci zdraví tě to zamordujou, v rámci zdraví tě to zamordujou. Víme líp, my to víme líp, a co ti neublíží, ke zdraví přiblíží, nečekej, na nic nečekej. A nesmíš se otočit a věřit pololžím, začni snít, jen si začni snít, o klidu na zemi, bez viru řádění dál. Neště! Zamordujou, v rámci zdraví tě tu. Zamordujou, v rámci zdraví tě tu zamordujou. A pojď! Zamordujou,
můžou, zamordujou, zamordujou, v rámci zdraví nás tu zamordujou. Zamordujou, v rámci zdraví nás tu zamordujou, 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 v rámci zdraví nás tu zamordujou, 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 v rámci zdraví nás tu zamordujou.